Ještě než začne video, tak vás poprosím o like, odběr, zvoneček a komentář, ať jsme všichni šťastní a my jdeme na video. Řekl jsem si, že udělám trošku změnu v úterním Let's Play a máme tady The Hunter Call of the Wild. Dáme si novou hru samozřejmě. Jasně, já jsem tam žádnej neměl pokrok, skoro vůbec. Nemám tady jedinou tuto rezervaci, což mi až tak nějak nevadí, protože i v té je hodně věcí. Tak chci být Číňan nebo... Ne, budu normálně tady ten. OK, tak jo, zahájit hru, jdeme na to. Je to jednoduchý, u Petra se to mohli vidět. Čau, já jsem Pedro. Možná, že vám dám, nebo určitě vám dám. You made it here in one piece. Welcome to the Untamed Wild. Name's Colton Locke, but everyone calls me Doc. I'm the warden up here, and I know just about every nook and cranny of this place. I heard this is your first time in the Pacific Northwest and Lake District. Well, this here's the best hunting reserve you'll find in 100 miles. I've been hunting here my whole life, and I still don't get tired of this place. OK, ještě nám do toho krásně chčije, máme... Vystupuj své první zvíře a ulov ho, tam ho vidím rovnou před sebou, takže to nebude jako nic moc, takže to bude hodně rychlý. První kroučky, super, tak se podíváme, co umíš. Zkus tady v okolí najít zvířecí stopy. Já tamhle vidím přímo zvíře, takže jako já s tím nemám problém asi. OK. Tak jo, jdeme mu dát pořádnou ránu mezi oči. Pokud se nám to povede, on je docela jako daleko, ale... Zkusím mu dát headshot, vole. To asi nepůjde. I když jako mohlo by to jít mu dát headshot. Já potřebuji se jenom uklidnit, tak. I když zase rozstřelená hlavou zvířete, nevím. Jinak jo, abych to dopověděl, do popisku videa vám dám Pedrovu. Podívej se daleko, hledem, ať líp vidíš, jasně, kámo. Be sure to aim for its vital organs. Heart and lung shots. Zase do srdce a plyn zvíře zabíjí rychleji, je to méně bolestivé. Gentle now. Okay. Take a deep breath to steady your aim. Sakra. OK, tak jo, moje první zvíře nám bude trvat trošku díl lovit, asi bych řekl. Zkusíme to takhle. Nice, úkol dokončen. Podle krvavých stop najdeš raněné zvíře, super. Tak jo, běžíme podle krvavých stop. Radši si, tohle to nevím, co je vůbec ten spray, to mi napište do komentářů určitě. Tak jo, ono bylo tady, utíkalo tímhle směrem, to vidím takhle. Tady je krvavá stopa. Nice. Kam to dostal, by mě zajímalo. Tamhle utíkal. Tamhle. Fajn, urazili jsme 1 míli, což je hezký. Tady utíkal. A tady je máme! Ha, nice. Tak ukaž, kam to bylo. Sval a levá plíce. Nice. Obtížnost 1 nejnižší, vzdálenost stopování 95 metrů, 40 kg samice. To bych poznal i bez tebe, že je to samice. 448 jsme za to dostali, což je hezký. Což je hezký, ale jako bělenec, bělou ocasí, blablabla, vysoké zvíře, super. Se dám trošku ne, nebudu se dávat do low profilu, to fakt jako ne. Do úplně low profilu, kámo, se dám ne. Careful. The underbrush can be a bit noisy this time of year. Okay, jestli přicházet, to si píš, že stáhnu odzaz mezi nohy a... Bude to ještě hůř. Super, takže musím něco najít dalšího. Zkusíme najít další zvíře nějaký. A zkusíme se dostat tamhle na tu rozhlednu. Sakra, o mě zahlíd, hajzl. Jako dali jsme zatím 1 kůlku, což je dobře. Ale ten hajzl mě tam zahlíd. Takže já bych se měl spíše jakoby crate. Jasný, kapslok budem přepínat. Ale, co pak to tady máme? Odpočinek. Stay low when you're stuck in an animal. To avoid being seen.
OK, nevím, co to je. Čerstvé, takže králík tady je, nebo zajíc. Tohle to bych viděl na zajíce, to je zajíc. Tamhle. Tak, máme zajíce? I když to sice není jako moc velká trofej, ale máme zajíce. Kam to dostal? Oh shit, brácho, do plíce zase. Já jsem šikovnej. Počkej, není to náhodou levá plíce, pravá plíce? OK. Zřejmě chyba ve hře, ale budiš. Hodnocení trofeje 2.9, nice. OK, potvrdíme ho, to je něco další zajíc. Tomu jsem vystřelil další díru do prdele. Sval pánev, kost křížová a kostreč vnitřnosti. Fuj, kámo. Tak co tohle? Počkej, WTF. OK, zkusím jít tamhle k tomu Z-ku, tam je sice jakoby zóna odpočívadla. Něco tam může vejít, že? Já bych se měl furt krčit spíš. To bych spíš radši udělal. OK. Tak tady ty zvířata odpočívají, jo, teda. OK. Pěkná bříza. Je to bříza, doufám. Myslím, že jo. Co to je tady? Starší trus, králičí. Teda zaječí. Odpočinek, brácho, ale tak tady nemusíte furt odpočívat, ne? Sounds like Richard's gonna need a helping hand. Já mu nejdu pomoct. Já nejdu Richardovi pomoct, brácho. I když mohl bych, ale nechci. Sorry, we got this full-blown survivalist fella living out here all year round. Richard Hope. He got in a bit of trouble, it seems. Zase, že se dostal do maléru, to je jeho problém. Já mu nejdu pomoct, brácho. Navštív vyhlídkový bod. OK, už vím, jak se dostanu k telefonu. Ten vyhlídkový bod je tamhle vzadu. Je to ta věž. Jo, tamhle na tom kopci. Detekce hluku, zvíře tě uslyšelo. OK, který zvíře? Kde je? Kde je? Je pravda, Pedro to hraje trošku líp, no, ale... Střelit nějakýho toho ptáka. Tak snaha může být, že jo, jako střelit ptáka, viď, ale... Vůbec netuším, popravdě vůbec fakt netuším. Tamhle je nějaký zvíře, už jsem ho tam viděl. V těch horách tam běželo. Shit, bracho, ne, tady je další. Yes, zasáhl jsem ho. Běží, ale moc daleko nedoběhne. Tak mu dáme ještě jednu kulku. OK, chytá zajíce, brácha. Tak, tohle to bylo do 102... Oh, shit, brácho. To je stříbrnej. Nice. I to je dobrý. Sval, levá lopatka a levá plíce. Jak jsme mohli trfit do lopatky. Jo, jasně, už to vidím. Kostreč. No, jasně, tohle to bylo na tu prdel. Jak jsem mířil na ten zadek. Obtížnost velmi nízká, no, tak to je jasný. OK, máme jít za vyhlídkovým bodem, nebo máme jít za tím úkolem? Vyhlídkový bod, no, tak my máme úkol jako vyhlídkový bod, tak to je jedno. OK, jak se nám daří teďkonc? Teď se nám nějak hodně daří. To si jsem hodně rád. Tak jo, snad vyběhneme hodně rychle k tomu vyhlídkovým bodu. Calls are really helpful when locating an animal. Varovné bušení. OK, tak jo, králík má varovný bušení, to jsem ani nevěděl, že umí bušit. Vyjdeme tady nahoru na tu věž, na tu rozhlednu a přebijem si při tom pušku. Když jsem se ani nevšiml, že už máme vybitou. Pušku vystřílenou, ne vybitou, ale vystřílenou, vybitou budu mít možná tak kameru za chviličku. Tak jo, jsme na vyhlídkovém bodě. Porozhlédnout se. Would you look at that view? Never gets old, I'm telling you. From up here, you can see a lot of great hunting spots in the area. Belmont's not only where Hope set up camp. It's also famous for the railroad bridges. Tak jo, tady mám nějaký kodex. Kodex lovce. Máme jeden stříbrnej, dva bronzový už. 71 vyplašenej zvířat, kámo. To je v prdeli. Já jsem ho teďko neposlouchal, co říkal. Dostupná mi se zásoby. OK, tak si ji přijmeme. Navštiv stanici, jakou, vole.
Nevím, na co je ten spray, jestli to je proti pachu, jestli to je nějaký dezodorant, nebo... Nevím. On možná ten... jasně, ten... Oh, shit. Kráva. Máme jinak ty věci, co vlastně přilákávají lidi, zvířata. Vábničky, jasně. OK, to vypadá jako, že nám to prostě vede k tomu, k tomu úkolu tamto, na tom radaru, jak je. OK, tak, jsme měli tady. Medvěd, no, tak si bych se nechtěl přijít do styku aktuálně. Trus velmi staré, OK. Pak. Zahlídlo nějaký jelenec. To nevadí. Já doufám, že jdu správně. Jako už se začíná smívat pomalu. Varovný bušení, kámo. Kámo, tak tady bych netrefil zajíce ani za pytel much, ty vole. Varovný bušení. OK, protože běhám jak hovado, že jo, samozřejmě. Počkej, já mám jít do stanice, ne? To mě napsali teprve teď, že mapu si můžu otevřít kdykoliv s tiskem M-ka, když jsem do přišel sám. Po 15 minutách hraní. Navštív stanici. OK, tak navštívíme stanici. To jako problém není. Stanice. Když regionu objevíš stanici, budeš se zde moci rychle přesouvat. Super. Jo, jasný, to je fast travel. No, co by to mělo být jinýho? Kupat nové vybavení, přijímat mise a odpočívat. Tak jo, vstyčíme vlajku. Hey, you're catching on quickly. Okej, ta vlajka vypadala nějak trošku divně. Okej, tady můžeme odpočívat, což je pěkný. Nezapomeň doplnit zásoby, což se dělá tady u toho. Oh shit, kamo. Tak tady na to si vyděláme příštím díle třeba. Na toho docenta. A já jsem Rodloči, pokud vám tenhle let's play líbil, dejte palec nahoru, nebo like, zvedněte krásný dar dole pod tímto videem a klidně do červený tlačítko s nápisem odběr, tím podpoříte moji tvorbu, moji chuť na nadšení, nezapomeňte se podívat dole po videu, najdete všechny důležité odkazy, jako Facebooková stránka, webová stránka, Instagram, my a já se nás budu těšit zítra u dalšího videa. Takže jo, takže u dalšího videa teda. Na viděnou. A ty drž hubu.